Činčila je drobný hlodavec původem z Jižní Ameriky, kde obývá vysokohorské oblasti And. Tento malý hlodavec je vzhledem velmi podobný veverce. Má velké oválné uši, výrazné černé oči a vzhledem k tělu nepoměrně veliký ocas. Pro svůj roztomilý vzhled a výjimečně hebkou srst se čím dál častěji stávají domácími zvířátky. Činčily žijí většinou déle než ostatní hlodavci. Při dobré péči se mohou dožít až 22 let. Tím se pomalu dostáváme k požadavkům na chov. Činčily jsou v tomto směru opravdu náročné. Čemu se opravdu nevyhnete, je velká klec. Součástí klece by určitě měl být nějaký domeček nebo cokoliv, do čeho se může činčila schovat. Samozřejmostí je miska na zrní a na vodu. Činčily milují skoky a umí vyskočit opravdu vysoko, proto by klec měla být co nejvyšší a poskytovat možnost někam vyskočit. Toto je koupací koule, která je také velmi důležitá. Je v ní velmi jemný písek. Činčily milují koupání v písku, čímž zároveň pečují o svou srst. Na rozdíl například od koček si srst nikdy nelížou a tím se stávají vhodnějším výběrem pro alergiky. Činčily se živí zrním, ovšem speciálně pro ně namíchaným, protože musí dodržovat určitou dietu. Krmivo obsahuje sušené ovoce a zeleninu, ale také lisované seno. Normální seno se jim může podávat i v miniaturním seníku. Naše činčila má zažitý svůj denní biorytmus. Přes den v klidu spí, ale večer o 6:30 ji musíme pustit proběhnout po kuchyni, jinak se zlobí a začne se mstít. Například se snaží udělat co největší rámus a nepořádek kolem klece, aby na sebe upoutala pozornost. Když ji pustíme, tak proběhne celou kuchyní a zjišťuje, co je kde nového a co by šlo prozkoumat a rozkousat. Musíme tedy dát pozor na veškeré kabely a jedovaté květiny. Její pozornosti neujdou ani veškeré kožené věci, jako například boty. V tomto ohledu se chová stejně jako psy. Když už běhá dost dlouho, asi hodinu, někam si lehne a odpočívá. V této době je sama ochotná na povel odejít do klece, kde jí čeká večeře a pomůcek za odměnu. A právě to si teď ukážeme. Kubičku, jdi do domečku. Činčila není typické zvířátko na mazlení. Nejraději má drbání za ušima a na břiše. Má velmi temperamentní charakter a tak se nenechá mazlit kdykoliv se nám zachce a pokud se jí to nelíbí, dá to také najevo. Činčily dokáží vydávat celou škálu zvuků, od pískání po naprosto nepopsatelné zvuky podobné kňourání až štěkotu. Činčily se rozmnožují pohlavně a rodí 1 až 5 živých mláďat. A nyní, jako odměna za to, že jste se vydrželi koukat až do konce, svět očima činčily.